lidi, tady Tomska, já vás tady vítám u dalšího Fakt mě zajímá, videa jako ze sekce audio. Kanál vím, že jsi měl, ještě jsem, tak jo. Tady tohle já jsem kousek, já jsem byl na Vincentovo streamu a viděl jsem, že ty repráky nějak úplně spíčil. Ale nevím úplně všechno, takže je to asi jedno. Abych nějak začal, jo. Tak minule jsem vám říkal v podstatě můj story time Tomska, o to je tom, borec Discordu. jak jsem se dostal k reprákům. Že jsem dostal takovýhleho nice boje. Ty pičo. A tam začal můj vztah u reproduktorů. Protože z nějakého důvodu mě prostě v tu danou chvíli mě zajímaly reproduktory, ale... No, mám to stejně, mě dřív zajímaly kompy, teďka mě zajímaly spíš repráky, proto tady mám, vole... Boris tady má třeba 12 repráků. 3, 4, 5, 6, 7... 8 jich tady budu mít. Ty mě taky, Jsem jenom nějaký... A 2 zesilovače na stole, protože si kupoval třetí jen tak. Právě, že něco No jsem, jako je tenhle ten nice boy. Jo. Potom, asi po nějakým roce nebo 2 letech, jsem se začal už reálně zajímat o reproduktory. O reální... Jo, nevím si, co to je za repráky, ale děsí mě, že jsou tady to, vole, bouchly a já mám zase to, vole, špatný režim, pičo. Fakt. Fakt mě děsí, že jsou tady bouchlí, ale to nemá to vliv. Naprosto všechno, jen hlavně ne znovu Bluetooth reprák. A tak se mi do ruk dostal další Bluetooth reprák, který už je teda takhle. Přidělal jsem si ho dřív na kolo, to možná můžete vědět, ale oddělal jsem ho z jednoho píchá mě to, vole. Koupil jsem si JBL funkce. Jo, tak proč by si do piči, jako když nechceš bluetoothový reprák, tak proč by si další kupoval, to úplně nechápu. On vlastně to teoreticky jako může fungovat, já se tady budu derbat do toho Mike pořád. Toho cvočku na pití, co máte v kole. No a pak už najednou máte reprák v kole, že jo. No tak jsem si říkal, už mám koupený, nebo už mám prostě strašně moc těchto z těch různých bezdrátových reproduktorů. Tak jsem začal hledat normální, klasický bedny. Jenomže problémem je, bedny, typu, že to jsou nějaký Tesly. Neměl kde sehnat. Takže všude jsem tak nějak kurva, ty brýle mě serou. No jsem, no. A až potom, když jsem jednou byl u dědy, tak takhle koukám, chodím tam po půdě a najednou vidím tyhle 3 reproduktory teoreticky. Já jsem včera byl u babi a dědy na půdě, ty vole, kam já jsem tam našel, vole, 2 velký sloupový RFTčka, pičo. To, já nevím, jak to mám ukázat, vole, a to má jako skoro metr na výšku, to je jako fakt masivní. A říkám masivní. si, ty vado, 1978 mám pocit, že to je výrobný rok. Ty vado, dědou, potřebuješ to k něčemu? A děda říká, kámo, vůbec, nalož to do auta a zdrhej s tím. Takže tím pádem jsem to naložil do auta, dovezl jsem si to domů, no a teďko mě tady mám. Problémem je, že jak si jsem v tu danou chvíli jsem ještě neměl zesilovač. No tak, no a jakoby já jsem nevěděl, kde ten zesilovač sehnat. Pak jsem si ale uvědomil, že mám tyhle 2 bobíky. Mám stejný, hochu. Mám úplně stejný mám. Jak můžete vidět z tohohle, z toho jsem ten zesilovač uvědomil. Vymrdal. A vracel jsem to do tohohle, prostě jsem si udělal takový vlastní homemade zesilovač. Samozřejmě se mi povedlo urvat to kolečko, takže no, tak to máš dobrý, jsem to tady musel stavit. Ale to je jedno. Jako sice to dává asi 2 ohmy a jenom ten subwoofer potřebuje 6, ale to nevadí, jakoby zatím... Když máš 2 ohmy a tam to chceš 6, tak to je to jedno. Ale jako když máš třeba 8 a 2, tak to už je moc, to už se může prostě nefungovat, má to moc ohmů, ale když máš jako třeba 8 ohmový zesilovač minimálně a zapojíš tam třeba 3 ohmový repráky, tak to se ten zesilovač může přehrát a spálit, no. Tím tak mi to stačí, já si pak budu kupovat nějaký normální, třeba nějaký Sony, nevím nic, jako mě třeba Vincent. Boris mi chce ukrást můj zesák, ty. Tak je to mega dobrý tým. Boris mi chce ukrást můj zesák, ty. Píčo, ta webka je úplně na hovno. Ale měl by tam být. Takže. Tak já tam takhle, nebude mě slyšet. Dobrý den. Píču. Nebo respektive teďko mám sehnaný repráky. Mám dokonce sehnaný teoretický zesilovač.
I když ty repráky tím možná odpálem, ale to mi zatím Jo, nevadí. dobrý no. A ještě bych možná do těch repráků mohl dát výtlum. Tak jsem si říkal, že si vás tady vezmu a dáme si tam výtlum spolu. Tak jo. Mám tady teďkom jako trošku takový, ne, jak bych to řekl, prostě mám až moc výtlumu, jo. Mám tady jednu malou Já ho mám takovou zase desku, málo. Teda se mi ani nevejde na záběr, zaostřit to. Takovouhle desku mám druhou a pak mám ještě další pytel toho. Tak to zaostřu úplně na Se dá Takže tím vyspat. pádem mám trošku problém s tím, No, že to má mám až děda na moc půdě, výtlumu. ale to si chci vzít, Ale to co budu dávat jsem do říkal, repasu, vole. Tak ten A dám ti to do subwoofer, tvojí co mámy, můžete a to je vidět tady, tak by měl mít výtlum. Nevím jaký, nevím ani v jakém stavu, ale měl by prej mít. Ale hochu, Já, když akaj mě ty omluvíte vole, za no zvuk, nic, ty mám pičo. teďko Akaj novej hochu. mic, možná jste si všimli, nebo novej. Pičo, On je to vole. prostě takový Mrdě vole, pomrdáváš mi ty Ale- ponožky, kurva. Doufám, že nahráváš, jestli ne, tak tě zabiju. Se opři Doufám, nor, že to nezní, buď se jako opři kdybych takhle, nebo se mlátil opři do takhle, toho. ale ne, pičo, nepomrdávaj Takže. podložku. Vole. Můžeme se do toho si začít pustit. Takže právě teď jsem si dal takovou menší srací Piče. přestávku. To bylo jsem Kokotu. nahejzl. Nechal jsem tam takovou atomovou bombu a jakoby... Fyzice normálně. Tak, no, Atomovou zkontroloval bombu. jsem F1. Hochu, vyrobíme Jožko A, atomovou bombu. vole. Zkontroloval jsem to video, jestli ten mikrofon A nějak. nahrává, protože co já vím, jako, Jak? jak ten mikrofon funguje, teď to mám Vezmeš poprvé na ten, zkoušku a nějaký myslím, že nenahrává jako vůbec ten, špatně. jak se to jmenuje, Ale deodorant. Tak, ej, No. pokud Taky to teďkom špíchací. zní, kdybych fakt mlátil Tu já nevím, vole, lopatou no a dáš do toho o zapalovat? skleničku, tak se Nebo co? vážně No omlouvám. ne, dáš to do flašky, si to nastříkáš do flašky. A jo, pičo, a pak to zapálíš, vole. No, a pak to zapalíš a hodíš to před tablu. Kamo, pak to vybuchne, vole. No. To je dobrý nápad, vole. Ale prostě jsem chudý student, já prostě nemám money na to, sorry. Cože? Tak jo, hnedka do začátku, tak bych začal tímhle s tím bobíkem. A Máš s těma samozřejmě mám bobíkama. dva, takže tím To se pádem vole ty tak pak vyzkoušíme říká, oba. pičo, že A jsi pak mě kokot. docela zajímá ten subwoofer, co to má vevnitř za výtlum. Takže jdeme se na to podívat. Tak jo, už jsem si to tady přiblížil, omlouvám se, že je to takhle málo Na piču. vidět, protože jak si ještě No ty úplně kabely třeba stejný vypadají lobé, nejhůř, potřebuju ty jako ukázat, když co se dívám na tam- kabely, tak hochu, ty jsou Ehm, úplně v píči. takže já bych ho začal, já sám ještě ani nevím, co mě v tom čeká. Doufám, že něco fakt dobrýho, protože jakoby dneska úplně nemám náladu. Takže Si uvidíme. zapamatujte. Kámo, ono to z toho fakt jde vyndat nějak jednoduše. No nevím, hochu. Dělal jsem to podobně u těch RF. OK, to bylo hodně jednoduchý. Ty pičo, ale dvoupásma vypadají docela na pohodu. Koukám, že je to na suchý zipy. Takže tohle to si zatím takhle odložím někam, počkej, si to odložím na ten druhý. Kurva, mi to z něho spadlo. Odložím, vole, on to pomrdá do píče. Výborně, teď jsem to tam zašoupl úplně. Takže, co pak to tu máme? Teslu. Máme tady basák Nebouchej do toho. a máme tady tohle, to nevím, jestli je vejška, anebo To je středovejška, středobás. mám pocit. Ale mám takový nepříjemný pocit, že to reálně To je bude středovejška, středobás. hochu. Nevím, jestli by to něčemu vadilo, jako, že je to středobás. Ale pokud středoba zapojíš dobře jako vejšku, tak hraje dobře. Pokud ne, tak to hraje na piču. No nevadí. Jde se to rozdělat. Takže koukám, že to tady je na docela zajímavých šroubech. Musí vzít To, kladivo. možná, že to bude mít A i ty víc. píčo, když na vole. to takhle koukám. Brde. Počkej, tak já si to mám nožem, ne? Vzít. Kámo, proč bys to dělal nožem, vole, to akorát to rozmrdáš. Teď si nemusím brát šroubovák. Ne, já to nechci zničit. Počkej, já si vezmu Vole, šroubovák. to nám Jdeme to vytrte. odmontovat. Sorry, je to. Tady ty repráky upřímně jsou. Nechaj, pak můžete Že koukat mě na vypadá, že už streamy. budu jako Vypadá docela tak. No, protože ty se žertala a pomrdáváš mi ty Za podložky. mě nehraju špatně, i bez toho výtlumu. Jsem je zkoušel, nehraju špatně. 5. To ještě bude taky 10, zajímavý. 15, Ty vado, ještě. jak vám ukážu Prostě počítá. zvuk. Není čas ztrácet, kam, ale ono z toho jde ta barva z těch šroubů. To je u píči, že z toho jde barva. Protože na tohle to mám dvě teorie. Buď se to někdo snažil obarvovat ty šrouby, anebo je to kvůli tomu. Jak dneska máš
kámo, já tady mám za sebou tavící pistoli a myslím si, že mě zabije za chvilku. To je jedno. Bratře, se to vylej na prdel. Buď to je to, právě, mu že to se to půlky. někdo No chce nic, navarovat. no píši. Byt? Co píšeš, OK. okay. Zmrdej. To mě napadlo, že by Taky se nodo, mohlo kurva. stát. Že se to někdo snažil nabarvit. A nebo je to jakoby taková ta náplast, co se dává, aby se zjistilo, jestli Jaká náplast, vole, to se to dávám do prdele. rozdělával, anebo ne. On v tom je výtlum. Wow! Nový repráky výtlum nemají. Tyhle si teda jo, ale jako ty jako jsou od kvalitní značky, jochu. Třeba jako starý repráky na 100% každý, jako ty z roku 1970, 80, ty jako ty jsou jedny z nejlepších repráků, co snad existují. Oh. On v tom je normálně výtlum. Tak to Neuvěř jsem to. upřímně nečekal. Vidíte, jak jsou kvalitní starý repráky? Ten magnet To je nevypadá normální úplně. Tesla, výtlum. hochu, já jsem to uhádl. Kámo, ten reprák je ale těžký jak hovado. No, mám to i Není těžší. to doufám skalná vata, že? Protože jestli je tak jakoby senku. To seš v píči. A ne, to by rozežralo celý ten reprák, kdyby tam byla skalná vata. Teda, myslím. Žáš plochým šroubovákem. Možná bych si to tady mohl začít třídit, ty šroubky. A ještě tady jsou ty. Ale to jsem rád, že No, jako to basák vydrží. vypadá velmi v pohodě. Ale to jo. actually vypadá, že možná bude mít i výhybku. Tím, že tady je tyhle ty, že jo, že tady jsou. To každý, jako Určitě v tom je magnet. každá Tesla z té doby má jako... Každá Tesla má výhybku. Jakože na 100% Protože každá. tohle v tom drží. Takže podle mě... To jo, už to nebude máme jenom propíchnout ten výška. kokot. Možná, že to bude mít výšky a středy, ale... Nevím, no. Kámo, ale to mě hodně překvapilo, že v tom je výtlum. Vidíte? Já ani ne. A dneska třeba Auna by tam výtlum Auna nebyl je prostě. Píčovina, chtěl Tohle jsem je ji, ale je prostě to kouzlo píčovina. starých reproduktorů. Starý reproduktory Teďka jsou jsem prostě zjistil, kvalitní. že ta bílá není Mě to bílá. vidět. Ještě k tomu to originální napájení. Když se na to koukneš, Jsi tak slepek, vidíš, to že nevidíš. Aha, ten to dust neuvidím, prostě doma. Ten má originálně napájení. To je bílá do Já to píči. mám 4 To ohmy jako- a 10 W. Tam jsou nějaký Minecraftový, vole, OK, bloky. to je docela nic moc. Ne, to je ale jedno, tak, ej, hlavně jako, to svítí, kurva. dá se to? Hej, dostal jsem to zadarmo, jo? Tak ty Vy taky, ho. počítejte. Jako já jsem Ne, teďka na taky to, že dostala je to teďka zadarmo, zadarmo, je to jako docela nestěžuju v si, pohodě. hochu. Kámo, nějak mi začínají štípat ruce, já si myslím, že to je skalná vata. Ale jako, pochybuju, že by to byla skalná vata. Taky by se mi hodil nějaký Na druhou report, tak si stranu, kup, protože tak si kup místo té Skalná vata by desky. to celý rozežrala, Jdi ale do nic. píči. Vypadá to trošku jako vatelín. Zabanovaný, permaban máš smrdel. Možná se tady za chvilku začnu dusit. Když taky zavol... Oj, ty vole. Ne. Ty pičo! Jaký kokot! Ne. Jaký kokot musíš být, že uděláš tohle? Ne. To neudělal. Kamo, ty pičo! To neudělal. Uní pičo. Kamo, předem vám říkám, tenhle je spálený, nefunguje. Proč bys vzal reprák a takhle bys ho toho mrdnul šroubovákem, vole? Tenhle Počkej, vrať to. Možná se tady za chvilku začnu dusit. Když taky zavol... Ty pičo! Z toho umřu, vole. Kámo, to vezmeš takhle reprák a takhle do něho mrdneš, vole. Ty pičo. Hochu. Tenhle ten spálený nefunguje. Kde mám kameru? Tenhle ten spálený nefunguje. Čuchni si k tomu. Před jak tvoje prdel po škole. Tenhle ten spálený nefunguje, našel jsem ho spálený už. Nevím, prostě je to nějaký shit z kompu starý. Vole, dostaneš takhle
tučňák, bubu, ty vole. no, takhle tento tučňák, vole, ho na tebe pošlu piča a rozmrdá ti mám. Teda co? Kurva. No, Kámo, to je píčus, to je píčus. Kámo, řekni mi, co já budu do piči dělat. No, vole, jsi hajzlu, zmrde. Já jsem to normálně propích tím šroubovákem. Zalep to něčím, kurva. Aspoň. Izolepou. No, ne, vole, Kámo, takovou ne, ale tohle tečkou jsou fakt není pičenou. naskriptovaný. Kámo, je to reálně dobré kuty, vole. No, nedivil bych se, vole, píčo. Z toho reálně je mi z toho špatně, ty vole. Píčus. Proč se rozbrčí na videu? To je hocho. Který je nejhorší, že ono to ani nehraje blbě. Nebo v momentální chvíli nehrálo. No jako jediný, co s tím můžu udělat, je to zatím vzít izolepou, že jo? Ale ne izolepou, Ale prostě pičo. To nebude hrát stejně jak předtím. Kámo, ty pičo, já jsem fakt To je debil. kokot. Jsem fakt kretén. Co s tím mám jako teďkom dělat? To je na vyhození. To je, vole. No, není až tak moc, ale. Kámo, to se posral, ne? No, Já se posral, jednou za život Tak už to nerozdělávej, kurva! Skurvin. Do píči. Nech to takto. Ty kokot. Ty vole, já ti říkám, Prostě když jdeš se na tohle reaguješ. Prosím, řekni mi, To by měl radši dávno řekl bych, vole. Ať si aspoň na to vezme normální šroubovák, nějaký pičo, tak se mi to nestane. trouhelník, vole. Pičo, Ty píčo, to je kokot. kámo. Co jsi posral, ne? V 50 pohledů. Hovno, vole, stop. Prostě nebudu natáčet. Ty šroubovákem mrdnul, vole. Kámo, jednou za život se dostanu k dobrým reprákům a já instantně skurvím. Já se Ale posrala to taky, nehraju vole. špatně, to je na tom to Kámo, nejhorší. to takhle skurví. To není to fakt blbě. Kámo. Nerozdělávej to, ještě to rozmrdáš, vole, víc do píči. Já bych... Kámo, ne, já už na to seru do píči. No tak to nedělej do píče. Ať už to aspoň nerozdělávat, no taky, vole. To je píčus! To je píčus! To je píčus! To je kokot! To je kokot, vole! Neudělal. Udělal do píči! Kámo, kámo, do píči. To ukážu tímto. V tom měniči, vole. Ještě mi to spadne, vole. Tady v tom měniči to až tak nevadí, vole. Ale tady, hochu! Tady! To je píčus! Ne, já už na to dneska seru. Já na to dneska nemám náladu. No tak se na to vysera, nedělej to, dneska kurva. nemám. Nemám na to Kokote. náladu, já na to dneska seru. Kámo, ty vole, ještě, že jsem tím nic nepropíchnul teďkom. Naštěstí, Jinak vole. už bych se asi fakt zabil. No. Dobrý, to je v pohodě, tohle. No, je hodně v Není, pohodě. vole. Není. Kurva. Kámo, já... Nerozdělávej to, ty kokot! Pokračovat. Protože já se bojím, že já to znovu skurvím. Proč jsem to prostě neudělal předtím? Proč jsem to takhle celou dobu nedržel předtím? Protože to piču seš. Protože to kokot asi, vole. No to je středobaz, že jo? Není, vole, to je Vidíš, ale středovejška, on to ty má i kokot. výšku. Kámo, to je fakt dobrý. Není, vole. Dělat s tímhle, ale... Tohle to mi ani tak nevadí, že jo? To je pupík pro máčko. Ale... Nevadí. Kámo, proč jsi se do toho vůbec pouštěl, ty vole? Proč? 45 je za chvíli vyjedu. Tak ho zmrtě po. A půjdeš hezky dolů se mnou. Kámo, zbývá mi něco jiného, než to zalepit izolepou. Ne, vole, takovou touto. Pičo, tam to ani nevole, ty jsi nějakou papírovou izolu. Tak to Proč to fakt lepí izolovat? Je to fakt do breku. Až do breku mi z toho je. Jen se rozbrať. Hej, řekněte mi reálně, jak moc špatný to je. Ty to úplně piči! Ty kokot! Nádhera, ty pičo, že to má výhybku. Fakt nádhera, ty vole, že se to dozvídám. Teď, co jsem to skurvil. Že k tomu izolepa, Tam já vole, jsem kdyby tam dal takovou tu černou izolepu, tu, no, tu
černou, takovou tu elektrikářskou, nebo pičo, aspoň tu papírovou, vole, a ne tu plastovou, vole. Tak hochu! To můžu mrdat. Tady prostě nic nefunguje. Já si Dneska takhle sednu, fakt kurva. nemám svůj den. Fakt ne. Zanesl jsem si lepší izolapu. No dobrý, aspoň tohle, no. Jsem kreten, ty vole. No se. Člověkou to má výhybku. Ty pičo, dobrá, Jako ale. na tu kvalitu. Tak vyměň ten měníc pičenej, jo. Pochop, že já jsem tohle jsem dostal zadarmo. No tak si Tohle počkej. to. A já si to instantně skurvím tím, že to... Neukazuj to do piči! Nic, seru na to, no. Nemá to cenu. Stejně už s tím nic neudělám. No tak A s tím nadávám nedělej to nic, do vole, těch takhle to komentářů. nech, kurva. Pořádně mi vynadejte v tom Co bude komentáři. dělat? Napište Vy vole. tam Tomáši Tam seš vyjebat svůj čůra. Stříhám tady tak, ho to vůbec zajímá. Bez takže jedinej, kdo se za to... Pičo, tam nedávej to ještě víc kurvíš, vole. Vincenta. To bude tak všechno. Výborně, mám tady kus malej. Svak! Tam můžu narvat. Vyndám z toho ten baterín. Já vyndám ten baterín. Kámo, to je tak příjemňoučký. Maj spíčenej. Už mi řekněte třeba, co byste dělali vy, na místě, já Není. říkám to do komentářů, ale to... Jde za rodin! Však není ještě ani 6, teda 7. Napiš, co byste dělal, protože já jsem to... Myslím, že se ti jednou do ruky Tak. dostane fakt dobrý. Jsme spokojení. Ty to takhle skurvíš. Co děláš, vole? Jebeš jako mycici. Počkej. To je stejný. What the fuck? Mě taky skoro nehraje jeden reprák, ale aspoň jsem ho nepropíchl. No, tak vole, z těch tvých šitá z geniusu se dá aspoň udělat, vole, ten pasiv. Z tohohle už nic neuděláš, vole. To je jako na výměnu měníčeho. A ještě bych dal z dovolení. Ne, vole, tam to nedávej, ty kokot. Ale to musím trošku nějak olívat. Kamo, Boris si takhle omrdávat ve vatu, no nic. Teda mám nůžky fakt kvalitní. Hochu, Boris mi ukradl nůžky, mám stejný, vole. Kámo, se říct nůž. Tak to tam hodnu se říznout. Jo, ne, ještě si rozřebej ten středobaz, vole, ty kokot. Dobrý to dělat takhle. Nebo se rozjebe sám sebe. Svoji No. nohu. No. Toho tam je moc do píči, to nezavřeš, vole. Doufám, že na tohle to aspoň zareaguje ten zasraný čurák Vincent. Hochu, Boris ještě urazí Vincenta, ty vole, tak to je píčus, vole. Takhle ne. To fuck. Mám tě rád, brácho. No tak mu neříkej kokot, ty kokot. To se toho. Zase Ty já. jsi usral? Dělám tady pro vás. Jsi mrtka. Takže prosím, No, vole, ser. 3 zhlídnutí. A mezi tím, co to Ty bude jsi píča, a nic vole. jedno. A to bude všechno. Aspoň dělám nějaký clickbaitový název. Takže jestliže jste na tohle video clickbaitovýmu názvu, tak... Do piče! Kam potřeba, může někdo došel. Počkej, já si to můžu dát takhle. Tak to Tam počkej. počkej. To ještě urvu. Tak jsi posral, vole. Dělej. Dělej. Dej kokot, hochu. Vidíte? Ano, jmenuji zrovna tebe, Tomáši. Co na to vůbec tak koukáš? Jste, že na to kouká nějaký Tomáš. Či to děláš, do piče? Moc tě pozdravuji. A máš stejný... To je mrtka, vole. Jo, tak tady zolpe tam taky. Takhle ty vole. Vy může za to ty kur... Můžete na streamu zmlátit. No, asi jo, ale pak to Já nemůžeš jsem vědět tam na YouTube. zapomněl dát ty pode... Kurva drát. To je píčus. To fakt nedaří. A doufám, že to aspoň vidíte, jak se mi nedaří. To je jak mimoní. No, vole, to zní jak ty, když si, vole, vyhodíš. Pičo! Běž, jdi do piči! Počkej. Jo, jdu, tak pojď se mnou. No, já tady tohohle z toho kokota jdu vyprovodit, takže si dáme minutu Mějte se, mějte se.
Já teď toho kokota tlustého jdu vyprovodit, tu, Jo, to Mickey. a tu jsem si chtěl nechat, ale já bych Jo, ji to prodal. si nechci. Ale já bych ji prodal, pičo. Za kolik? Balenciaga? Jo. Au, ty jsi mě přijel. Sorry, čete, vole. On je trochu retardovaný, on jako, jemu to trvá všechno dlouho. Já jsem mega stejně repráky na Aukro a to asi není úplně stejný model, vypadají celkem stejně. Pošli mi, já se nechci podívat. Pošli mi, abych se já podíval. Ale mám. HPTS Aukro reproduktory. Skopírovat text. Ty vole, hochu. To jsou stejný podle mě, akorát to má jinou barvu, ale to podle mě jsou ty stejný. To podle mě jsou stejný. Někdy bych měl natočit něco... Keme si omrdá ještě ten střelobas, tak já se asi fakt zabiju, ty. Mám je koupit? Tak můžeš. Ale jako ty pouze pořád nemáš ten zesilovač, takže jako já bych ti radši doporučil ty RD Fair. No jako za mě ty RD Fair jsou fakt dobrý. Brácho, toho vatelínu tam ale teda bylo fakt nasráno, jo. Bylo ho tam, vole, úplně malinka to. Jinak, jo. Pokud by to někomu nedošlo. A to není vatelín, to je vatelín. Jestli dostaneš kapesné, tak to koupím, tak To kup. nevadí. Budou dobrý, na Měl jsem ho 100%. narvat i víc, ale to jsem až moc línej. Aha, co s tím děláš, brácho? Pičo, vole. Hlavně, že u toho středobasu namrdá 3 kvantriliony, vole, vítru, má u ty vešky dálnic, to je fakt píčus, vole. Nevím, kde mám myš, vole. Máme to. Trvalo mi to... Úplně rozmrdaný to máte, vole. Počkej, předtím už jsem měl půl hodiny natáčení, teďkom natáčím, další půl hodinu, jenom hodinu mi trvalo udělat výplň do jednoho reproduktoru. Děkuju, ty vole, ještě, že se mi to povedlo se mi skurvit jeden reproduktor, povedlo se mi vyplnit jeden reproduktor a povedlo se mi pustit... Ne, akorát ho skurvil, vole. To vše se mi povedlo, to je docela dobrý, nemyslíte? Ne, akorát ho skurvil, vole. Je tam moc výtlumu, má to spiči vejško a je tam úplně na hovno zalepený, vole. Čumte, tady už se do toho někdo snažil vlízt a trošku to skurvil, jo. No, ty jsi to Ale já skurvil jsem ještě samozřejmě víc, vole. odborník, takže tím pádem to vyndám naprosto zcela v pořádku. Doufám, že i tohle to bude mít výtmu, ten vatelín, nebo co to bylo. Ale je hustý, jak takovýhle starý repráky jsou kvalitní, jo. Ne. Prostě vem si, že dneska třeba Auny, ty nikdy nebudou tak kvalitní jako to. Auny. Nerozmrdaný, by teďka hráli a i vypadali líp než tady tato, vole, co jsi teďka rozmrdal, do píč. Tohle. A zdá se mi, že tenhle ten je těžší. Tohle, vole. Ale to se mi možná jenom zdá. Jo, to se mi asi jenom zdá. A tenhle ten je takový víc clean, než tam ten. Ještě ho rozmrdáš, vole. Takový jisto. A ještě mi... Ještě ho rozmrdáš. No co je tohle? To jsem ještě sám nezjistil. Vím, že tam končí Tam končí kabely a jde to do toho repráku. ten měděný drát. Ale nevím, proč to u některých repráků je a u některých ne. Protože to mají pod tou, vole, takovým to věcou, protože takovým kolik. Prostě tady pod tím, vole. Jo, a nezapomeňte dát odběr. Málo. Ne, vole, za to, že rozmrdal takhle nádherný, ty lidi do píče. Nevím, jak mě to teďkom napadlo. A pokud se vám líbí video, tak můžete dát i like. Nasrad, vole. Dobrý palec nahoru. Rozmrdal ho. Ale samozřejmě nejradši jsem, když se na tohle video vůbec jenom podívá. Protože kámo, já a ty zhlédnutí nic moc teda. Já moc těch zhlédnutí ještě nemám. Ty pičo, já už jsem se fakt lekl, ty. To vyndával. On šel tak jako jednoduše, že jo. Tady je taky vatelín. Vidíte, že to jde. Koukni se na tohle Auno. Tesla před
ten jeden můj genius je pasiv a on se připojuje přes change, ale je to asi normální. Jo, to je, ale ten druhý bych úplně vyjebal. XXX lety byla na tom líp, než jsi ty teďkom, Auno. A ona podle mě už skoro nic nedělá. To... Podívej se na to. Hadí do píčí, vole, a ona je pořád dobrá. Vole. Nevím, co to je. Ale vypadá to dobře. Když Aunu vytlumíš a dáš jí výhybku, tak hraje dobře. Výhybka. To vypadá fakt docela dobře. Teda doufám, že je to výhybka. Kurva. Tady vidíš to místo, vole. Ani jsi tu spičenou vejšku nemusel oddělávat a mohl jsi aspoň ten výtlum pičo narvat tady, vole. Ty seš fakt... Se pletu, tak někdyž tak zastřelte. To samozřejmě je v Robloxu. Samozřejmě, že v Robloxu. Už to nejde vyndat, man. Možná máš kabely, ty kokot. Já jsem to vlastně měl udělat zavřený, veď. Ty si píčuš. Tak nevím, no. Doufám, že to A vlastně... to má ten vole, ten vatalínek, to má Jako ty to mělo. píču. Počkej, tak já to tam zatím takhle nechám. To nevidí, že tady trčí kabel. Ne, tu vejšku neoddělávej. Já ti zakazuju tu vejšku s pičenou oddělávat, vole, ty zmrdé. Zakazuju do píči. Měl bych udělat podcast. Co vy na to? Co vy na to, moji fanouško? Cože bude zmele. Měl bych udělat podcast. Proč by se kurva dělat podcast do Co vy píči? na to, moji fanouškovia? Měl bych se založit podcast, myslíte, že... Nedělej to tím nožem, vole. Kámo, já bych se na ten podcast pozval Vincenta. Tak to by bylo mega. Co bude dělá, vole. Ale to bych nejdřív musel udělat face reveal. A to se mi zatím úplně nechce. Já jsem udělal face reveal třeba nejvíc random. No. Pičo, tak to neoddělávej, vole, ty tam máš Já taky, vole, doslova, proč bys to oddělával, když ti to nejde oddělat? To... Akorát to rozmrdáš, vole. Ne. Co jde udělat? Fakt, ty vole! To je píčus, hochu! To je kokot! To je kokot, to vole! To je fakt, ty píčo! Já se teď z toho omrdám, ty vole! Kámo, vole, předem upozorňuji, tohle je spálený, nefunguje to, nemá to žádnou praktickou hodnotu. Boleč to takhle vezme, přepnu si scénu, pičo. Takhle ten reprák Borec vezme, ty to omrdává tím nožem, pičo, ne na druhé straně, vole. Prostě tady Borec, tady to takhle vezme, ty to omrdává tím pičo. A proč bys to dělal tím nožem skurveným, vole? Proč to nemůžeš udělat normálně šroubovákem, vole. Ty to takhle vezmeš a takhle to pičo rozjebeš, vole. Jsi kokot nebo co, vole? Jako, já tohle nemám nervy, vole. Aspoň teďka, já fakt jako říkám, že tohle je spálený. Aspoň si ukážeme, jak vypadá vevnitř reprák, vole, jo. Tohle se takhle vezme. Nevíš, tohle je takový ty starý, vole, prostě tohle je starý, ze starých kompů, to se dřív dávalo. Ukážeme si, jak funguje reproduktor, jo?
Takže jo. Tady takhle je membrána. Prakticky to je samotný měnič. Tady do toho vedou kabely. U velkých to může být i tady, vole, pod tím. A tady je takhle membrána, která se dokáže hýbat, když to je basy. Tohle to prostě nebasuje, vole. Ale já to ještě víc otevřu. Já ti říkám, že já se říznu do píči. Jo? A pak je tady takhle magnet, tady je spálená ta věc, tady je pak takhle magnet a tohle se prostě dává do toho a pak to basuje. Tohle je spálený, vole, takže tomuhle to může být jedno. Ale pičo, u funkčních, nových, nových, ne, prostě... Řekni mi, co na to mám říct, kurva. To jako... Fakt do píči. Jdeme se dívat na něco jiného, já mu dávám dislike, vole. Tuhle reakci ukončujeme, pičo. Jako fakt na to nemám nervy, vole.